Dneska trochu netradičně z auta. Já jsem na cestě do studia, kde se bude masterovat nějaký projekt a mám asi 40 minut, tak mě napadlo, že bych mohl říct zase pár vět. Jedna z věcí, na kterou se taky hodně často ptáte, je vlastně jakoby definice Lighting Technical Directora u filmu a co ten člověk dělá. Já tomu docela rozumím, protože pokud začínáte s VFX nebo 3Dčkem, tak určitě se rozhodujete, jakým směrem mít a jakou pozici si vybrat a možná by nebylo vůbec od věci a možná i v následujících jako ještě dílech se zeptat pár lidí, kteří dělají na těch pozicích profesionálně a zeptat se na ty rozdíly a na nějakých třeba základních 10 věcí, které můžou říct o tom svým daným jobu. Což mě přivádí na to, že se mi podařilo úplně náhodou přesvědčit zakladatelku a majitelku německého studia Trickster, který dělá léta na všech Marvel projektech. V současnosti pracují na Guardians of the Galaxy 2, Black Pantherovi, Spider-Manovi a čekají je další obrovský projekty. A majitelka, zakladatelka tohle studia, který už je ve VFX industry přes 20 let, tak souhlasila s tím, že odpoví otázky, takže jestli máte nějaké otázky, jaké se pište pod video. A já bych se chtěl vyhnout pipeline a softwaru a všem těm věcem, já bych se jí konkrétně chtěl ptát na to, a jaký to je založit si vlastní studio, jaký to je dealovat se s tak velkým klientem a jaký problémy to obnáší a vlastně jaký je vůbec to mít tým 250 lidí, kteří pro vás pracují na takhle obrovském projektu a jak on na to vnímá ze svého pohledu jako majitele a animation supervisora v tom studiu. A jak říkám, pokud máte dotazy, já jsem původně nechtěl tohle sdílet, ale vlastně je tady unikátní možnost se zeptat někoho, kdo je na takovéhle pozici, což třeba v Čechách není vždycky tak jednoduchý, takže pokud máte dotaz na tohle člověka, tak jsem s tím ideální příležitost a buď v příštím díle nebo přes příštím a se mi doufám podaří skrz ní všechny tyhle ty otázky zodpovědět. Ale ať se vrátím k tomu co dneska. Lighting Technical Director u filmu a jeho vlastně základní nějaká definice a 10 bodů, které byste měli vědět předtím, než se rozhodnete o tom, že se Lighting TD stanete. Kdo teda vlastně Lighting TD je, jak už logický název naznačuje, tak je to někdo, kdo pracuje se světlem, což je naprostý základ. Samozřejmě pracujete s nastavením světla, nastavením environmentu, a budete pracovat na tom, jak vlastně ten shot vypadá. Budete první člověk, který ten daný záběr ve filmu v podstatě poskládá do jedné scény a uvidíte ho jako vůbec první hotový. A to si myslím, že je taková jako úplně základní definice. Co se týče toho technického směru, tak jak jsem říkal, světla je určitě jedna kategorie a druhá velká kategorie je debugování té scény, protože vám přijde layout, přijdou vám textury, přijdou vám shadery, přijdou vám animace a přijdou vám crowdy a každá z těch disciplín většinou má svý vlastní jakoby problémy, které vy musíte rozlišit a vrátíte zpátky do toho departmentu na opravu, ale vy je musíte zaflagovat, takže vy musíte říct, OK, tady máme špatnou animaci, je nutný si promluvit s animátorem a přes produkci ho dohnat k tomu, aby to opravil. A to je jedna z takových docela velkých věcí, která mi z začátku taky nebyla jasná, ale s letama mi víc a víc docházelo, že Lighting Technical Director je vlastně spíš jakoby generalista a má vůbec jakoby nejblíž k generalistovi. A je to taky důvod, proč většina těch Lighting TDs se pak stává VFX supervisorama, CG supervisorama, protože obvykle mají jakoby největší rozhled a zasahujou do všech různých disciplín, včetně kompozitingu na konci, když skládáte nějakou slapcom nebo něco, kde ukazujete na dailies poprvé ten shot, tak vlastně taky se dealujete s nukem. Já jsem i jako Lighting TD dělal layout, já jsem i jako Lighting TD dělal rigy, určitě se dostanete k texturám, logický look development je obrovská část, jakoby bez toho si ani Lighting nedokážu představit. A vlastně to renderování a nastavování toho světla je taková malá část. Každá firma to má trošku jinak, abych se přiznal v D-Negu třeba Double Negative londýnský, tak tam opravdu Lighting TD dělá obrovskou škálu. Já jsem měl malej počet záběrů, ale dělal jsem na nich hrozně moc věcí najednou. Když to v ILM už je to fakt specifikovaný, kde se snažili víc, abych se soustředil jenom na ten estetický lighting a už moc nesahal do těch ostatních departmentů, ale myslím si, že obecně to, že Lighting TDs jsou hodně generalisti,
tak to je určitě faktem. A já si myslím, že pokud nevíte, do jaký jakoby skupiny se zařadit a baví vás tak nějak jako všechno, tak ten Lighting TD vlastně nemusí být vůbec špatná volba. Otázka je, jestli je to víc technický nebo estetický. Tohle má svý určitý fáze, co jsem vypozoroval za nějaký ten rok. A to je, že když jste Lighting Technical Director, čistě jenom na té nejnižší pozici, takže lighter, tak je to hodně o tom estetickém vzhledu a o tom, jak vidíte, že ta scéna má vypadat. A všechny vaše technické problémy, které nejste vy schopni rozřešit, řeší za vás lead a lighting. Takže když máte nějaký problém, který nejste schopni vyřešit technicky, tak vám s tím pomůže lead. A pokud váš leader je na místě a řeší ty technické problémy, tak dejme tomu, že on je hlavně hodně technický. Což se změní ve chvíli, kdy ho povýší a z lighting leada se stane lighting supervisor, tak se to úplně změní a najednou ten člověk dělá jako hodně esteticky a už jenom rozhoduje o tom, co jak vypadá. Což je pro mě takový jako zvláštní paradox, protože jak říkám, když jste na nejnižší pozici, tak řešíte ty shoty hlavně esteticky, když jste na leadovské pozici, tak hodně technicky stavíte rendering threes, jak se tomu říká správně česky, ten script třeba do Katány, tak to staví většinou leaders, lidi, kteří táhnou ten department. Ale ve chvíli, kdy vás použije z toho lídra na supervisora, tak už sedíte jakoby na dailies a jenom říkáte, co se vám jak nelíbí, ale už většinou nezasahujete do technického dění v tom programu. A což je fakt zajímavý, protože jak jsem říkal, nejdřív z estetiky to jde do hodně technického rázu a z technického se to zpátky vrací do estetiky s tím, jak postupně jakoby jdete v té hierarchii nahoru. To je asi k té základní definici. Je určitě důležité, abyste měli trošku ten dar vidět ty věci realisticky, abyste byli schopni rozlišit, co vám vypadá jako fake a co vám připadá realistický a zasazený do té scény. A to už se vlastně dostávám k těm bodům, které jsem chtěl a k těm 10 základním bodům, které byste měli zvážit, než se stanete Lighting TD nebo se rozhodnete jít tímhletím směrem. Když se teda podíváme na ten první, tak já si myslím, že tak i hovoří moje zkušenost. Důležitější než samotný kvalitní a skvělý a senzační a úžasné světlo ve scéně je to, jak dokážete ten objekt 3D, protože to je většinou to, co děláte jako lighter, je obvykle, ne ve všech případech, ale hodně často, že máte objekt, dejme tomu Ironmana, a máte plate, a Ironman je kompletně 3D, plate je natočený ze setu. To, co vy budete dělat, je, že budete integrovat toho Ironmana do toho plateu. Takže to není o tom, jak ho nasvítíte, jak sám bude vypadat dobře, je to o tom, jak dokážete hlavně integrovat ten 3D objekt do té scény a to je daleko důležitější než ten samotný lighting a look development nebo to, jakým způsobem připravíte ten environment. A tohle je opravdu strašně klíčový, protože když se teď zpětně třeba dívám na nějaký svůj Ironman 3 shoty, tak si říkám, pane bože, tenkrát jsem začínal a ten lighting je příšerný. Ale to, co mi zachránilo kůži, bylo, že se mi ho třeba podařilo dobře integrovat, že se mi podařilo vytvořit nějaký objekty, které házely stíny na ten oblek. A tím pádem vy jste měli pocit, že ten oblek je opravdu zasazený do té scény, takže Tony Stark stál před stolem, nebo procházel kolem stolu, dejme tomu takovýhle příklad, a světlo bylo za stolem, tím pádem muselo automaticky házet velmi ostrý stíny na jeho nohy, když procházel kolem. A takovýhle malinkatý detail, teď jenom čistě jako příklad, ale tenhle ten malinkatý detail strašně pomohl k tomu, aby vaše oko si myslelo nebo věřilo tomu, že ten oblek tam opravdu je. A ta integrace byla daleko důležitější než ten lighting toho zbytku. To si myslím, že je jeden z klíčových věcí a něco, co se budete chvíli učit, je integrace a důležitější než ten overall look. A to si myslím, že je číslo 1, něco, co by si lighteři měli pamatovat, že ve finále je to opravdu hlavně o té integraci, která je strašně klíčová. To, co už jsem tady nakous, je vlastně estetika versus nějaký technologický nadání. Takže číslo 2 rozhodně chápu, že některý lidi určitě řeší
a to, že jsou třeba víc nadaný esteticky, anebo jsou víc nadaný technicky. Spousta mých lighting a TD kamarádů bylo fantastických a technických lidí, kteří jeli prostě Python kódy, generovali si vlastní pluginy a dělali úplně neuvěřitelné věci. Byli schopní vzít jakýkoliv materiál na světě a předělat ho do 3D, do shaderu, který byl naprosto fascinující, uměli skvělé textury, byli skvělí, ale pak jim třeba chybělo to oko na to, aby to fungovalo v té scéně a od toho tam zase byli jiní lidi. Já jsem se vždycky byl na té straně té estetiky, já jsem vždycky měl víc pocit, že vím, jak ten shot, jak ten 3D objekt má vypadat, ale měl jsem problém s tou technikou a nikdy jsem se na to nesoustředil moc a nikdy jsem se na tu technologii, nikdy jsem se do ní jakoby tak neponořil, jako třeba ty mý kolegové. Nicméně dobrý je, že vždycky na každý projekt potřebujete prostě půlku týmu a dejme tomu těch techniků a půlku týmu estetiku, protože to je ta nejlepší kombinace. Když budete mít jenom techniky, vaše show bude dokonalá, ale jenom pouze v tom skriptu, jenom v té katáně nebo v máje, ale bude vypadat katastrofálně. Když budete mít estetiky, tak to celý bude vypadat fantasticky, ale nikdo tomu nebude věřit. Takže potřebujete namíchat ten tým a většinou je dobře namíchaný. Takže jak říkám, pokud estetika, tak se na to zaměřte. Já si myslím, že je důležitý, pokud vám víc jde estetika, tak kašlete na technologii, pokud se v tom trápíte. Ale zaměřte se na tom a tu svoji jakoby výhodu zmástrujte a to vás posune hrozně moc dopředu. A nicméně pokud chcete nalídat, tak určitě ta technologie vás nějakým způsobem dožene a bude strašně jakoby těžký to překonat, pokud budete lídem, tak opravdu budete zodpovědný za to, aby ty skripty vypadaly v pořádku a aby ty light rigy byly sharovaný mezi více lidma a tam prostě musíte překousnout to, že třeba nejste technicky tak nadaný, ale já když jsem dělal lída na projektech, tak já jsem s tím vždycky zápasil. To je zcela upřímně, ta technologická stránka mě nikdy tolik neoslovovala jako ta estetická. A dneska třeba, když mám tu možnost, tak dneska, když dělám něco právě třeba zpátky pro ten Trickster, tak mám teď tu obrovskou výhodu, že už jenom říkám, co si myslím jakoby vizuálně, co by tam sedělo a najednou jsem v pozici, která je mi daleko příjemnější, než když jsem fyzicky dělal lídra. Takže tohle si určitě spíš srovnejte v hlavě a soustředěte se na to, co vám nejde a co vám jde, ale určitě u těch lighterů a ta kategorie se v tom základu rozděluje na technický lidi a estetický. Číslo 3, budete se muset smířit s tím, že jste poslední, stejně jako kompozitoři v tom datovém toku. A když ráno přijdete do práce, nebo když jste lighter, přijdete ráno do práce, tak většinou nemáte fofr. Já jsem chodil do práce filem, a to bych skoro ani neměl říkat, ale já jsem chodil třeba v 10 až v 11, mezi tím, co už tam ostatní animátoři a modeláři tam jeli od rána, od 7, layout lidí, kamera TD, tak ty tam jeli ráno kolikrát od 7, od 6 a jeli hrozný pecky. Ale já jsem přišel do práce a tak nějak do nějakých 3, 4, 5 hodin odpoledne jsem jenom tak jako fixoval věci a bylo to strašně jednoduchý. Ale potom, když celá ta první jakoby linie těch lidí dokončí tu práci, tak vám nahází updaty těsně předtím, než jdou domů, což je v nějakých 6, 7, 5 odpoledne, prostě hodně pozdě, spíš už vlastně k večeru. A vy zjistíte, že všechny ty updaty potřebujete mít ráno na stole a jediný, kdy to můžete udělat, je přes večer, kdy už tam nikdo není a už vám žádný updaty přicházet nebudou. A v tuhle chvíli vylokujete tu svoji scénu a potřebujete další věc, kterou potřebujete ji přes noc vyrendovat na farmě. Takže jako lighter musíte počítat s tím, že budete dlouho sedět do noci ve studiu a pravidelně. A já nechci vůbec brát kredit lidem, jako jsou animátoři a texturáři a všechny ty ostatní disciplíny a tvrdit, že nikdy oni nemusí zůstávat v práci. Ale za ty projekty, co já jsem dělal, já si vždycky pamatuju, že lighteři a kompozitoři, lidi, kteří finishujou a logicky ten shot, jsou vždycky extrémně naložený až večer. A přes den jedou jakoby tou svou klasickou rychlostí, ale večer se to na ně vždycky všechno sesype a oni musí dokončit předtím, než budou spát, aby jim ta render farma pomohla vyrendrovat. Takže jako lighter, pokud jste ranní ptáčat a nejste jako noční sůvy, tak není to samozřejmě pravidlo a každý si to může udělat podle svýho a pokud jste schopný lighter, třeba dokážete generovat věci tak, abyste odcházeli dřív domů a tohle je strašně individuální, ale když se na to fakt podívám hodně ze široka,
a hodně přivřu oči, tak si myslím, že lighteři a kompozitoři jsou určitě jakoby ty členové toho týmu, který hlavně pracují na večer nebo s tím koncem toho dne. Číslo 4 a tohle je nejdůležitější bod toho, jak se stát dobrým lighterem. Tohle si podtrhněte, dejte tučně, možná skipněte začátek a konec tohle videa a tuhletu část si přehrajte 20krát. A pokud chcete být dobrý lighteři, musíte se dívat kolem sebe v reálném životě. To, co já jsem se nejvíc naučil, bylo, já si pamatuju, největší lekce lightingu pro mě byla chodit o víkendu v Londýně do města, do parku a jenom se dívat na to, jak fungují stíny v realitě. To je věc, kterou já, když řeknu stíny, tak já věřím, že like si řekne, co to je za blbost, stín je stín, tečka. Ale to, jak funguje jaký stín a jaký materiál v jakém prostředí a jak reaguje světlo, jak se odráží světlo, to, že svítí světlo do místnosti jenom z jedné strany, to není všechno. Ono svítí do místnosti a pak se i od holí stěny odráží zase dál, odráží se třeba do stropu a záleží strašně moc na technických situacích. To, jak je ostrý stín, to, jak je tmavý stín nebo světlej, to, kam se nahejbá, a to, na jakou stranu ten stín jde, tohle všechno se naučíte jenom v reálném životě a musíte mít otevřenou hlavu a musíte sledovat, co se kolem vás děje. A za několik let získáte zkušenosti, které vám nastaví to, jestli jste dobrý nebo špatný lighter. A nicméně to realistický, to reálný prostředí, ve kterém žijeme, a je to ta nejdůležitější škola. Samozřejmě tutoriály a to, jak nastavíte tady prostě parametr 1 a parametr 10 a hodí vám to krásný stín, je možná taky důležitý, ale zdaleka ne tolik, jako znova opakuju, otevřít oči venku a dívat se, jak reálný svět kolem nás funguje. Číslo 4, vyražte do parku. Číslo 5 a další velmi kritický moment pro každého lightera a optimalizace. Jedna z další obrovská kategorie a hned možná po tom realistickém vidění světa kolem vás se zaměřte na optimalizaci. Není to vždycky jenom o tom jí optimalizovat technicky, musíte trošku přemýšlet. Popřemýšlejte, kde jaký části můžete vypnout, aby zabírali menší paměť na farmě. A popřemýšlejte, jaký kombinace, nebo možná i jak nastavit kameru, nebo jak redukovat filey, které třeba nejsou tak důležitý, jak redukovat textury, pokud je nepotřebujete. Tohle všechno je strašně kritický. A optimalizace vydělává peníze vašim nadřízeným. A to je klíčový, protože jakmile dokážete vydělat víc peněz vašim nadřízeným, tak vás budou milovat a vaše kariéra poletí vzhůru. Optimalizace je strašně důležitá. Číslo 6. Software. A já už jsem tohleto probíral v těch předchozích videích a nechci se opakovat. Nicméně, pokud chcete dělat u filmu, budete potřebovat znát Renderman, Arnold a možná částečně V-Ray. Když budete aspoň obeznámený s těma 3 rendererama, tak je to dobrý základ. A Renderman, Arnold určitě největším standardem. Teď ještě v poslední době Houdini, že velký hit, OK, Mantra, taky určitě teďko na obrovském vzestupu, ale to už si to studio přizpůsobí tomu danému projektu a posune se tam, kde potřebujou. A každý ten renderer logicky má jako svou výhodu a svůj zápor a ty lídři a supervisory rozhodují o tom, kde ho použít a to se časem naučíte. Maya pravděpodobně základem, nástup katány do lighting světa je obrovský. Já si myslím, že je to i budoucností a v katáně vidím téměř samý výhody a určitě bych se na to podíval. Já vím, že to je strašně komplikované, že se to těžko učí bez pipeliny, ale aspoň když si prohlídnete pár základních videí, jak s katánou fungovat, tak vám to určitě přinese strašně dobrý start oproti třeba jiným. Co určitě dalšího? Mary, textury. Textury jsou základní věci look developmentu a to, jak s nima pracovat, je hrozně důležitý, speciálně u filmu. Je prostě důležitý vědět, jak fungovat s texturama, jak textury vůbec fungují. A to, že potřebujete základy Maya, ani nebudu zmiňovat.
Ještě další vlastně velká kategorie, kterou se budete muset naučit, to je 2D software a aftery. U filmu to aftery pravděpodobně nebudou, bude to spíš ten Nuke. A ten budete muset na nějaký základní úrovni ovládat taky. A já vím, že to zní jako strašné množství jako programů, kterých se musíte naučit, proto abyste byli jako lighterem, ale hodně z těch programů potřebujete znát v té základní verzi. Když si projedete pár tutoriálů, tak vám to dá docela dobrý stabilní kámen. A nemusí to být zbytečně tak složitý. Číslo 7 a samozřejmě je důležité se zamyslet i nad tím, že zrovna v lightingu je obrovská konkurence. Spousta, přesně jak jsem říkal, jak to vychází z těch generalistů, tak těch lighterů je opravdu obrovské množství a ty studia se čím dál tím víc hledají lightery jenom s letitou praxí a možná, že je to těžký entry level. Kdybych já osobně začínal znova, abych se určitě na lighting nesoustředil a soustředil bych se na něco, co je velmi, velmi hot v industrii a je to něco, co studia budou potřebovat. A ať je to v FX, což ale je hodně technický a musíte být hodně zruční technicky, vlastně i esteticky, abyste viděli, co realisticky funguje, co realisticky vypadá. Já si třeba pamatuju jenom jednou za posledních 6-7 let, kdy Veta Digital hledala lightery. Oni prostě, když potřebují lightera a potřebují ho během těch 7 let určitě potřebovali prostě lightery, tak stačili prostě houknout interně a jejich lidi jim doručili nebo doporučili desítky lighterů, skvělých s ILM, z ostatních obrovských firm a nikdy nepotřebovali lightery. Když si otevřete joby Lucasfilmu nebo Vety nebo dalších jiných velkých firm, málo kdy natrefíte na lightera. A když už, tak ty požadavky jejich budou obrovské, ta konkurence bude velká, což by asi spousta lidí odradilo. A já to chápu, ale jak jsem říkal, každá ta funkce má nějaký jiný specifika a když třeba teďko je strašně populární být jako crowd TD a umět dealovat crowdy. Crowdy je něco, co je teďko strašně hot v industrii a všichni potřebují crowdy, protože scény jsou větší a větší. Takže když budete crowd TD, tak asi seženete job jednodušejc než lighting tyhle dny. A to se všechno může změnit zase s požadavkama jakoby toho trhu. Co samozřejmě je jako obrovský jako téma a to souvisí hlavně s compositingem, je 360 a virtual rig, to je jako hot topic v celé industrii. Já osobně jsem k tomu strašně skeptický a moc se mi ta technologie nelíbí a nezdá, ale VR, AR, to jsou mega témata i tady v LA. Já když jsem byl na přednášce, kde byl i Quentin Tarantino, tak i on a všichni mluvili o VR jako něco, kam i film industry jde, nejenom game industry, ale dokonce i film industry. Já říkám, osobně jsem k tomu trochu skeptický, ale sleduju ten vývoj a sleduju, co se bude dít a uvidíme. Takže lidi, kteří se teď třeba zaměřují na VR, mají asi nejjednodušší možnost získat job ve světě v tuhletu chvíli. Pokud teďko už jste jako expertem přes 360 a víte, jak je kompozitovat, tak máte obrovskou výhodu proti všem ostatním a to je možná dobrý taky zvážit. Číslo 8 a komunikujte se svým kompozitorem a dávejte mu všechny updaty a doslova jděte a nebo mu pošlete e-mail, ale váš kompozitor musí vědět, co vy děláte. Kompozitor musí mít přehled o vaší práci neustále. Pořád musíte doplňovat tu informaci do kompozitingu. Nesmí se stát, že děláte nějakou verzi, o které kompozitor neví. Já jsem se na tom strašně spál na Total Recall. A já jsem dělal fantastický záběr, který přišla nová animace, já jsem měl robota, který vypadal fakt skvěle, ty bílí roboti vypadaly senzačně. A samozřejmě jsem nedal kompozitorovi vědět, že pracuji na nové verzi, takže on zapracoval tu starou, poslal jí a klient jí schválil. A já jsem pak přišel za kompozitorem a říkám, hele, tady ta verze je mnohem lepší a tato se musí dostat do filmu. A samozřejmě jako vznikla diskuze, jako, na které já jsem byl na konci jako ten, kdo udělal chybu, protože on nevěděl, že já pracuji na nové verzi a zakompozitoval tu poslední. Musíte držet compositing updateovaný a musíte jim všem dávat vidět, co vy děláte jako lighter. Nesmí se prostě stát, že oni neví, kde vy jste. Číslo 9, to je něco, o čem jsem se vůbec nechtěl bavit, ale lidi mě s tím nějakým způsobem pořád kontaktují a ptají se na to a často to vidím v diskuzích. A jaký má lighting technical director plat.
A samozřejmě ty škály se pohybují v obrovských rozmezích a můžeme říct, že to jde od 0 až do x tisíc. Ale když se podíváte na ty velké firmy filmové, tak dejme tomu, že se to může pohybovat u nějakého juniora od nějakých, řekněme, 35 000 liber za rok do nějakých 55 000 liber. Potom od nějakých 55 000 do 80-90 000 liber. A vlastně ne, pardon, dolarů. A už dolarů za rok. A jako senior budete mít třeba v těch největších firmách 100, 110, 130 až 130 jako senior. A jako lead, jako supervisor, to už jsou jako částky, který pak diametrálně zase vstoupají a hrozně moc záleží na tom, kde jste, co máte za sebou a kolik lidí vás jako doporučuje a tam je strašně proměnných, ale ty nástupní platy, což si myslím, že vás bude zajímat nejvíc, je třeba kolem těch 35 000 až 55 000 liber. A nebo takhle to bylo, jestli já jsem začínal, jestli se to teď změnilo, platy, jestli jdou nahoru dolů, to už vám přesně neřeknu. A možná, že tady bude spousta jako lighterů, který dělají v Londýně a řeknou, ty jsi se zbláznil, tak to už to dávno není a je to možný. Ale tak to bylo za mě. A já jsem nastupoval v Londýně za nějakých 35 000 liber na rok. Plus samozřejmě si tam odečtěte zdanění, který je v Londýně poměrně vysoký. Ale ne zdaleka tak jako v Kalifornii, když budete dělat v San Francisku filem, tak pocítíte hněv Kalifornie, protože ty daně jsou tady šílený. Na druhé straně Singapur, absolutní ráj, to, co tam v podstatě vyděláte, je vaše daně 6%. Vancouver je tak někde mezi, Londýn bych řekl taky mezi. Ale to k platům, to je tak vše. Číslo 10 a poslední bod je literatura. Pokud opravdu chcete vzít lighting vážně, tak je spousta skvělé literatury, kde budete mít hodně příkladů z reálných prostředí a hlavně i fotek, které vám pomůžou pochopit, jak se světlo chová a materiály, jak se chovají v různých prostředích. A jedna dobrá publikace, kterou jsem teď nedávno viděl, je Light for Visual Artists od Richarda Jota, kde máte spousta jakoby referencí a ta knížka vám trošku otevře hlavu a ukáže vám, jak se světlo chová. Co je určitě důležité, je taky se trošku podívat na základní jako definice lightingu a jak funguje three-point lighting, jaký světlo funguje, jaký jsou sférický světla a jaký jsou klasický square a těch světel je ohromná škála. Jedno z taky hodně věcí, které jsem si všiml, je, že lighteři, když se začínají, tak nepoužívají textury do světel, což třeba ve firmách jako Deenek nebo ILM je naprostý základ a přidá to takový určitý jako realistický feel. Ale tohle na všem se můžete právě dočíst v publikacích a není jich málo zrovna na lighting. Hodně doporučuji se někde zavřít s knížkou a přečíst si ji a podívat se na pár obrázků. To asi k těm základním 10 bodům. A jak jsem říkal na začátku, pokud máte dotazy na majitelku, zakladatelku Tricksteru, který by souvisely s tím, co ona dělá, což je právě jako řízení takhle velké společnosti, která dělá pro Marvel a další obrovský klienty a mají na palubě ty největší projekty, které vůbec jako jsou možný ve visual effects industry, tak asi dolů. Pokud máte nějaký další dotazy k lightingu, tak asi taky dolů. A pokud vás zajímá víc o jiných pozicích a chtěli byste, abych se podíval zase na nějakého ze svých kamarádů, který by chtěl těch 10 bodů mohl shrnout taky, tak mi napište nebo mi dejte vědět, jaká další pozice by vás zajímala, jestli je to komp nebo animátor nebo modelář, a co je ta nejčastější, a já se případně pokusím najít někoho ze svých kamarádů, který by byl ochotný dát tohleto nějak dohromady, případně aby jsme vám to do češtiny přeložili a aby si mohli otevřít hlavu a rozhodnout se, co třeba chcete dělat v budoucnu. A já už jsem na místě. Tak vám děkuji za pozornost.
hlášení u konce a uslyšíme se zase příště. Děkuji.